Takže má přednáška by měla být zaměřená na rozpočet a financování městských společností zejména. Chci říci, že rozpočet je velice důležitá věc. Každá samospráva i samotný stát hospodaří podle rozpočtu a ten rozpočet je to základní vlastně, čím samospráva i stát ovládá vlastně hospodaření se svými finančními prostředky. Pokud se jedná o ten program, tak bych se chtěl zaměřit zejména na rozpočet, tak na celou tu soustavu rozpočtovou a taky bych chtěl mluvit o tom, jakým způsobem se dají ty společnosti sledovat. Viděl jsem, že už se tady mluvilo o právním rámci, jak vlastně to vypadá, když jsou ty společnosti, jak se mají ovládat, jak se mají řídit a jak se má s nima nakládat. A já mám spíš tu praktickou činnost, která se týká je toho samotného sledování těch společností. Takže co to je rozpočtová soustava, jenom to je spíš taková ta technická věc, budeme se zabývat prvně tím, aby jsme si uvědomili, že vlastně pokud máte rozpočet v ruce, tak vlastně vládnete státu i samosprávě. Soustava veřejných rozpočtů je vlastně včetně těch vztahů, které mezi tou rozpočtovou soustavou fungují, je vlastně základem všeho a ty instituce, to jsou vlastně ty, jednak ten stát samotný a potom jsou to samozřejmě kraje, obce a regionální rady a potom ještě dobrovolné svazky obců, které zabezpečují hospodaření s těmi prostředky a toky těch financí. Takhle nějak to vypadá vlastně z hlediska toho, jak jsou ty veřejné rozpočty rozděleny. Mimo těch samotných rozpočtů jsou tam ještě fondy, které tam taky patří a které jsou zahrnovány do soustavy veřejných rozpočtů a jsou taky velice důležité, protože prostřednictvím těch fondů protéká taky velké množství finančních prostředků. Kapitoly státního rozpočtu, to určitě všichni znáte, to je to, co je uvedeno vlastně v tom zákoně o státním rozpočtu. Tam jsou všechny vlastně ty peníze, které stát v podstatě přijme a které vydá. Potom jsou to rozpočty obcí a rozpočty krajů, to jsou ty hlavní věci, které nás zajímají, protože pokud jsou ti lidé, kteří vlastně vedou ty obce a kraje, tak s těmito prostředky hospodaří, takže to je to velmi důležité. A pak jsou to ostatní ty fondy, kde vlastně jsou alokovány peníze ze státního rozpočtu a ty jsou potom rozdělovány podle účelovosti. Určitě vám je známý Státní fond dopravní infrastruktury a Státní fond životního prostředí, které jsou velice důležité, tam se taky protéká spousta peněz a mimo to se tam alokují i evropské peníze. Zásady rozpočtového práva, to jsou opravdu věci, které jsou spíše teoretické, to znamená, to je vymezení toho, jakým způsobem by mělo být s těmi rozpočtovými prostředky hospodařeno. Jedná se o to, jak se vlastně, toto je spíš to řízení těch peněz nebo řízení těch rozpočtů. Jedná se o každoroční sestavování a schvalování toho rozpočtu, potom je to princip včasnosti, časového ohraničení, to znamená, že ten rozpočet je obvykle na dobu jednoho roku, reálnosti a pravdivosti, že by tam měly být vlastně uvedeny všechny věci, které jak přijme a vydá ten rozpočet samotný, protože ještě jsem zapomněl říci, že ten rozpočet je vlastně v podstatě peněženka. Tady je právě u toho rozpočtu je rozdíl v tom, že ty obchodní společnosti nebo ti podnikatelé spíše jsou zaměřeni na to, že hospodaří podle těch účetních výkazů a řídí se těmi účetními výkazy, kdežto vlastně ty rozpočty jsou vlastně jakoby peněženky a je to jednodušší z hlediska toho, jak se to řídí, jak se to alokuje, protože ty peníze jednak, jak protékají jako na straně příjmu, tak na straně výdajů, čili je to v podstatě ten princip, jak to funguje.
Potom je to úplnost a jednotnost, to znamená, že by tam měly být jako, že by tam měly být všechny uvedené ty záležitosti, které protečou tím rozpočtem, a přehlednost, to znamená, že by se měl v tom každý vyznat a zorientovat. A neúčelovost příjmu a účelovost výdajů, ty příjmy nejsou tak důležité z hlediska toho, jak vlastně se ty prostředky přijmou, ale to je důležité, jak jsou ty výdaje alokovány do jednotlivých výdajových oblastí, a to je právě ten princip toho. Co se týče, jak se má hospodařit, to znamená, že ten rozpočet by měl být dlouhodobě vyrovnaný, což ukážu dál, že vlastně jako tím se myslí, já to přeskočím, to znamená, že by se měly střídat přebytky z deficity. U těch samospráv je to tak, že tam opravdu se ty přebytky z deficity střídají, kdežto u státního rozpočtu nám to jde spíš jako opačně, že nám to jde do těch deficitů a deficit se stále více a více prohlubuje. Pokud se týká teda ještě těch ostatních věcí, takže i tam by mělo být, tam by měla být ta publicita, čili to znamená, že ty rozpočty měly být veřejné, měly by být přístupné a dostupné a měl by každý vědět vlastně, jakým způsobem ten jejich samosprávce nebo ten jejich zvolený zástupce hospodaří. Měly by tam být samozřejmě jakoby nastavené ty principy efektivnosti a hospodárnosti. No a potom jsou to přednost před výdajů před příjmy, to jsem říkal, to je v podstatě to, o čem je to základní u toho rozpočtu, protože jsou pro nás mnohem důležitější ty výdaje, jak jsou ty peníze naloženy a jak je s nima nakládáno vůbec. Potom je to co největší omezení přesunu na úhradu nezajištěných potřeb v rozpočtu, to je právě to, že pokud je ten rozpočet jakoby reálný a pravdivý, tak potom je omezeno to, že se nějakým způsobem omezují se ty výdaje jako takové na přesun na nějaké jiné věci, které tam nebyly napsány, a pak samozřejmě je to lepší. Není to vždycky možné, jako, ale je to co nejvíc, aby se toto dodržovalo. A potom je zajišťování rozpočtových důsledků právních předpisů a jiných opatření, to znamená, že může nějaký právní předpis nebo nějaké jiné opatření, které vzejde z EU, nám zasáhnout do toho rozpočtu. To jsem již ukazoval, takže a teďka ty prameny, to znamená, že to, co jsem říkal před chvílí, je napsáno v ústavě v článku 101 v odstavci 3, že územně samosprávné celky jsou veřejnoprávními korporacemi, které mohou mít vlastní majetek a hospodaří podle vlastního rozpočtu. A to je ten základ všeho u těch obcí a u těch měst a i u krajů, že to vlastně je na ně přeneseno, aby vlastně hospodařili podle rozpočtu. Nehospodaří tedy podle výsledovky, což se často, jako když tam přijde někdo do toho města a je zvolený, tak si myslí, že je důležitý jako výkaz zisku a ztráty a rozvaha. Nepopírám, že ty výkazy jsou důležité, ale nejdůležitější je vůbec ten rozpočet samotný, to znamená ta peněženka a jak je vlastně, jakým způsobem to probíhá, vlastně jak se ty peníze používají. Není prostě důležité, jak to vypadá ve výsledovce, protože ty obce nejsou zřízené za účelem podnikání. To je právě to důležité a to je právě vymezeno tou ústavou. Potom je to zákon 218 z roku 2000, ten se týká ale zejména státního rozpočtu a hospodaření se státními aktivy, řízení státního dluhu a těch státních organizací. A potom je to pro nás zejména je důležité pro ty města a obce, ta 250 z roku 2000, to je vlastně jako bible pro ty všechny ty volené zástupce, kde jsou vše uvedené ty důležité věci, které se týkají i o tom rozpočtu a vůbec nakládání s těmi prostředky, jakým způsobem má být sestavován, tvořen, jak s ním má být podle něj hospodařeno a co se má vůbec s tím dít. Zákon 243, ten je taky velice důležitý z roku 2000, to se jedná o rozpočtové určení daní, tam samozřejmě, protože ty obce většinou mezi 60 až 100% všech příjmů mají příjmy právě z toho rozpočtového určení daní,
Takže to je prostě pro ně ten základ, protože furt čekají, že jim přijdou nějaké daňové příjmy, protože jinak by nebyli schopné sami hospodařit. Zákon o státním rozpočtu na příslušný rok, to je jasné, to se týká státu, a zákon o majetku České republiky. Vyhlášky, tam je důležitá zejména pro nás ta vyhláška 323 z roku 2002 o rozpočtové skladbě, protože ta, podle ní se ten rozpočet sestavuje, podle ní, v tomto členění musí být sestaven a musí být podle toho dodržovány ty principy účtování. Zákon 218, říkal jsem, co obsahuje, a teďka je důležité to, co upravuje ve vztahu k obcím, to je zejména poskytování podmínky pro účast státního rozpočtu na financování akcí, které ze státního rozpočtu jsou poskytovány, dále poskytování dotací ze státního rozpočtu do rozpočtu územně samosprávných celků a předkládání pokladu pro vyhodnocování těch rozpočtů. Zásady veřejného hospodaření, no, to je právě to, čím bychom se měli řídit a čím často sledujeme, že to tak není nebo nebylo. To znamená, že tam je účelnost, to znamená, že aby ty prostředky, které se vydají z toho rozpočtu, zasáhly co největší počet těch beneficientů, to znamená těch příjemců toho, aby mělo z toho prospěch co nejvíc lidí. Potom hospodárnost, levně, to znamená, že prvotní levná cena nemusí být vždycky ta nejlevnější. Je to pravda, když si třeba něco kupujete, tak to nemusí být úplně to nejlevnější, protože pak si můžete koupit Trabanta místo toho, že chcete Mercedesa, což je velmi důležité, aby se na to takhle pohlíželo. Ono je to trochu okleštěné tím zákonem o zadávání veřejných zakázek, není to úplně možné, ale nicméně jako někdy se zdá, že je to levné, ale nakonec je to velmi drahé pro tu samosprávu. Efektivnost, to je jasné, tam je to nastaveno, tady jsem obsal něco, jak s jakým způsobem je to vůbec obecně definováno, co je efektivnost a co není. Myslím si, že bychom měli si vzít tu efektivitu, aby jsme sledovali vůbec, jakým způsobem to bude, jak se nám to vrátí nebo nevrátí, co to bude, co to vlastně znamená, aby jsme věděli, jak na tom budeme, když do něčeho něco vrazíme a postavíme si nějaký bazén nebo něco a pak zjistujeme, že to je velmi nevýhodné pro nás. Důležité je, že ty veřejné rozpočty tvoří rozhodující spojenici mezi občany a obyvateli a mezi těmi volenými zástupci a úředníky. Tak tady jsem napsal nějaké ty funkce toho rozpočtu, jak to je vlastně, takže ta první funkce je ta plánovací, to je v té fázi, kdy se ten rozpočet tvoří až po jeho schválení. To znamená, že to je od toho prvotního ustanovení toho, jak bude sestaven, až po to samotné schválení. Potom je to peněžní fond, to znamená, jak to protéká, protože já říkám, že rozpočet je peněženka. Je to peněženka nás všech, jak na těch obcích, tak v tom státě. To znamená, že se musíme zajímat o tom, jak vlastně ta samospráva nebo vůbec, jak ten stát hospodaří s těmi prostředky a za co vyhazuje. Potom je to ta bilanční fáze, která je ta poslední, a v té bilanční fázi se to vlastně nějakým způsobem zbilancuje, vyhodnotí a udělá se zatím tlustá čára. Je to stále nekončící proces, protože když jako sestavujete plán, tak vám jeden rozpočet běží, druhý vlastně se navrhuje, potom zase jeden zase běží ten další a ten předtím, co byl, tak se bilancuje, takže pořád to jde dokola, takže to je nekončící proces. Co mi tam naskočilo? Co to je? To nevadí. Takže návrh rozpočtu musí být vypracován v navaznosti na údaje ze státního rozpočtu. To nás velice zajímá, protože co se v tom státním rozpočtu objeví, tak my vlastně nás zajímá, jakým způsobem to bude na nás navazovat a jakým způsobem se nás to dotkne. To znamená, když něco v tom státním rozpočtu uvedeno, tak mě zajímá, jak mě to ovlivní vlastně, zejména na té příjmové straně, to, co mi ten stát pošle.
Pokud se podílí na realizaci programu nebo projektu financovaného z Evropské unie, tak se tam musí uvést i podíl těch vlastních zdrojů v tom budoucím roce do toho rozpočtu v té plánovací fázi, aby jsme neporušili rozpočtovou kázeň, protože jinak je to správní delikt, to tam opravdu musí být. Musí být zveřejněný, to znamená, že 15 dní před projednáním a schválením zastupitelstvu ten rozpočet musí být zveřejněný na úřední desce, jak v elektronické, tak normálně vyvěšený. Na vyvěšený, jako v těch papírech, může být v jednodušší podobě, ale v elektronické podobě musí být kompletně celý, tak jak bude schvalován. To znamená, že já doporučuji, aby tam bylo úplně všechno, pokud možno, na té elektronické desce, včetně toho rozpisu, aby si ti občané mohli přečíst, na co to bude. Protože potom je ta participace občanů na to zvýšená. Slyšel jsem tady dneska o participativním rozpočtu, vím, že je to důležité a vím, že ti lidé prostě do toho chcou zasahovat, zejména v nějakých oblastech třeba, jakoby místně, lokálně vymezených, takže považuji za důležité, aby to bylo vyvěšeno kompletně celé, aby jsme věděli, kolik nám kam půjde, aby se ti občané mohli na tom podílet. Potom můžeme, samozřejmě občané můžou uplatňovat své připomínky a to můžou po celou dobu té 15-denní lhuty a ještě následně i další, i až na tom projednávání můžou říct si, že chcou něco změnit. Je potom velice obtížné, ale pro toho, když se to dává do toho zastupitelstva, říci, když někdo tam přijde s nějakým návrhem, tak se to obtížně velice schvaluje, protože pokud zasáhne do té nějaké té struktury, tak to může být problém. Nicméně to právo existuje a má být uplatňováno. Následně se musí teda předložit orgánům obce v takové struktuře, jak ho budou schvalovat, to znamená v třídění podle rozpočtové skladby, to jsem tady již říkal, to je celá řada těch položek a paragrafů různých, takže je nejlépe, když ten rozpočet samotný je schvalován v nějakém členění podle organizačních jednotek a v paragrafovém třídění, to znamená, že tam je vidět přesně, na co se ty prostředky používají, protože to paragrafové třídění nám dává určité odvětví. Tam, když to vezmete si podle těch jednotlivých skupin, těch paragrafů, tak tam vidíte, že to je třeba na nějaké ty otázky zemědělství a životního prostředí, to je ta první skupina, ta druhá skupina je třeba na podnikání a na nějaké ty stavby, to znamená jak třeba kanalizace, vodovody, ale i výstavby nějakých celků. Potom je to, ta třetí skupina je určena na ty další služby pro obyvatelstvo, čtvrtá skupina na sociální služby, pátá skupina je určena pro ochranu a veřejný pořádek, to znamená, že tam jsou hasiči třeba a policajti, měští a tak podobně. A v té šesté skupině je ta místní správa samotná, to znamená to, co se využívá pro úřad a pro zastupitele. To znamená, že je dobré, aby to takhle bylo rozstříděno v tom rozpočtu. To jsem tady řekl vlastně, jak budou, a potom, aby vyjadřoval ty závazné ukazatele, tak ty závazné ukazatele by měly být podle paragrafu, podle mě, v rámci těch organizačních jednotek, aby to bylo prostě jasné, protože to druhové třídění je blízko účetnictví, takže jako ty zastupitele ani tak moc nezajímá, kolik se použilo na drobný dlouhodobý majetek a na nějakou službu nebo na opravu a tak podobně, ale zajímá ho spíš v celku, jestli to sedí s tím plánovaným výdajem, protože někdy opravdu můžeme přitom, když něco děláme, tak přijít na to, že to není třeba služba, ale je to oprava a tak podobně, takže to je právě důležité, aby jsme to měli v tom paragrafovém třídění, aby jsme věděli, kolik se na to vydá, jestli se to dodrželo. Potom zřízené a založené právnické osobnosti, to je velmi důležité, jak se budou podílet a jakým způsobem budou podporovány, takže kolik se do nich narve peněz, jinak řečeno. Protože většinou ty zřízené právnické osoby nejsou zřízené za účelem podnikání a musíme je dotovat. Málo která ta zřízená organizace je nedotovaná z toho rozpočtu, takže dostávají nějaké provozní příspěvky na svoji činnost a takhle jsou postaveny. To jsem to říkal, to jsou ty školy, školky, kulturáky, knihovny a tak podobně.
Potom jsou to další osoby, příjemci dotací a příspěvku z rozpočtu, tam se samozřejmě jedná o to, že je dobré, aby v tom rozpočtu bylo už vymezeno aspoň rámcově, kolik se dá na různé ty dotace. Ono chodí sportovci, ochránci životního prostředí, kulturníci a všichni možní, takže oni chcou peníze, takže to by tam mělo být uvedeno taky. Po schválením se provede ten rozpis podrobný, ale je dobré, když ten rozpis je opačně, že ti zastupitelé vědí, jak ten rozpis navrhovaný vypadá, aby si potom udělali jasno, co je z toho vyagregováno. Je to lepší opačně to otočit, než je to napsané v tom zákoně. Takže tady to popisuju znova, takže obec samotná, jak hospodaří, to znamená závazné ukazatele pro obec samotnou, jedná se o provozní a mzdové výdaje v rámci třídění podle těch jednotlivých odborů, jako většinou to tak je, nebo referátu, do úrovně paragrafu. Je nejlepší, protože tam je to vidět přesně. A potom investice znova podle organizačních jednotek a podle paragrafu, ale tam to doporučuji až do konce po akcích, protože některé ty akce jsou velké a měli bychom vědět, jak to vypadá. Ve vztahu k jiným subjektům, to jsem již říkal, to znamená, kolik dostanou na dotaz, na provoz a činnost a kolik jsou příspěvky na investice. Teďka, jak vlastně ten rozpočet vypadá jako samotný, to znamená, že on se skládá z nějakých jednotlivých tříd a ta první třída jsou daňové příjmy, tam se to uvádí většinou podle podrobné rozpočtové skladby, protože nás zajímá třeba, kolik nám přijde daní z příjmu právnických osob, fyzických osob, kolik nám přijde z DPHčka, kolik nám přijde z těch, co se srážejí srážkou, to znamená z těch vkladů a daně z nemovitostí, což jsou naše příjmy té obce. Ty, které chodí od státu, jsou vlastně samozřejmě nějakým způsobem vypočítány podle toho rozpočtového určení daní a to je důležité, protože to fakt je kolem těch 70% průměru pro tu obec všech příjmů. Potom jsou to nedaňové příjmy, to jsou příjmy z té podnikatelské činnosti, které oni dělají. Já to mám potom dál vypsáno vlastně všechno, jako jak to vypadá, co se z toho platí, jaké příjmy dostáváme. To znamená, že obec pronajímá majetek, získává nějaké dary, nějaké na investice, může mít samozřejmě příjmy z dividend a potom může mít další pronájmy z bytů, nebytů, jako to tam je, tak to tam takhle může být. To jsou vlastně, to je ekonomická činnost obce, z toho se vypočítává i ta daň z příjmu právnických osob za obce a z těch nedaňových příjmů se vlastně odvádí daň, ale ta daň je zpětně příjmem obce, takže se fyzicky neplatí, ona probíhá pouze statisticky, aby bylo jasné, kolik to dělá. Potom jsou to kapitálové příjmy, to znamená, to jsou příjmy z prodeje nemovitostí, pozemků, budov, staveb a dotace, transfery, které chodí ze státního rozpočtu nebo z rozpočtu jednak krajů a regionálních rad takže, a Evropské unie, takže to jsou vlastně, ty dotace jsou uvedené v té čtvrté třídě. Na straně výdajové jsem již říkal, že to jsou jak provozní výdaje, to jsou ty běžné, to co znamená, že platí se za ty věci, které se ta obec stará. Tam se třeba platí činnost toho úřadu, vlastně ti zastupitelé, potom jsou tam zahrnuté všechny vlastně ty budovy, to znamená, že svítíme, veřejné osvětlení, kanalizace, opravy, všechny tyto záležitosti jsou uvedené právě v této části a investiční výdaje jsou samozřejmě v té investiční části toho rozpočtu, to znamená v kapitálovém rozpočtu a to je prostě, tam jsou ty největší stavby, ty nás nejvíc zajímají, že? Tady jsou vlastně popsány ty příjmy, to tam nebudu znova opakovat, takže to je jasné. Stanovování příjmů, tady jsou vlastně ta sestanovují ty vyše příjmů ze sdílených a vylučných daní, to znamená podle toho rozpočtového určení daní. Tam je potom příloha vždycky každoročně a podle toho se to vypočítá, tam je to vyhláškou a ta se vlastně dává k tomu 1.9. každého roku. A vypočítá se, kolik je vlastně ten podíl předpokládaný těch příjmů z těch daní. Potom jsou to kapitálové příjmy,
Nedaňové, pardon, to mi tam tak skočilo, takže tam se to většinou vybere z účetnictví, tam je právě největší provazba na účto. Potom kapitálové příjmy, to je to, co prodáváme, a přijaté dotace, povinnost zapojování dotací do rozpočtu, jsem říkal. Důležitá je ta predikce ministerstva financí, některé weby provádějí výpočet pro každou obec z hlediska těch daní, takže tady mám ten odkaz, na který když si kliknete, tak vás vám otevře vlastně a uvidíte, jak to vypadá. Samozřejmě, že to je podle predikce státu a ten, jako pokud je tam dobrý hospodář, tak tam nedá úplně celou tu výši, protože to je prostě zbožné přání spíš, takže by se to mělo nějakým způsobem a mělo by se to tomu přibližovat. Takže tam je vypočet, kolik vlastně je na tu jednotlivou obec. Tady v Brně to dělá společnost Aqua, oni tam mají každoročně, takže tam jako stačí si kliknout a hned vám to vyjede všechny peníze, kolik by mělo té obci přijít v těch daních. Tady jsou výdaje, to znamená, že to víte, co to je, to nebudu rozebírat. Důležité je, aby jsme si uvědomili, co to jsou provozní a kapitálové výdaje a jaká je mezi nimi vzájemná vazba, neboli spojitost. To znamená, poměr mezi provozními a kapitálovými výdaji by měla být zhruba stejná, neměla by se nějak zvlášť lišit, neměla by nějakým způsobem se odchylovat nepřiměřeně a mělo by to být podobné. Je potřeba se zaměřit na sledování investic, to znamená, jakým způsobem vlastně, co chceme dělat a jakým způsobem, na co chceme dát ty prachy, co chceme postavit v té obci. A jakou, aby taky se podívat na to, aby jsme nezvyšovali neustále provozní výdaje tím, že nám rostou náklady na tu činnost té správy. To je velmi důležité, protože tam jako nastává, ale je to trochu v konfliktu s tím, že třeba když se zvedají platy těm úředníkům pořád, tak to samozřejmě roste skoro až nepřiměřeně a ta samospráva nemá jinou šanci se tomu přizpůsobit, ale nemělo by to růst víc než ty příjmy, které ta obec dostává. To znamená, že pokud dostává nějaké příjmy, tak by ty výdaje provozní neměly růst nepřiměřeně proti tomu. Měly by růst pomalejším růstem, než rostou příjmy. To znamená, výdaje by měly růst méně než příjmy provozní. Tady je důležité, aby jsme si uvědomili to, co je a není investice, to je důležité z hlediska spíš toho rozpočtu, tam často nastávají chyby, protože definice investic není úplně jednoznačná a bije se to jak se stavebním zákonem, tak s občanským zákoníkem, takže je to celá komplikované. Potom je důležité jako tlačit na to, aby ty provozní výdaje se spíše snižovaly, nebo aby aspoň stagnovaly, což je jako lepší, než aby přebytečně rostly, hlídat to, aby ty provozní výdaje oproti předchozímu roku nerostly, aby spíš ta rovina byla stejná. To znamená, aby ta samospráva hledala prostě to, jak zachovat stále stejnou hodnotu těch provozních výdajů. Pokud to poroste třeba z hlediska nějakých těch příčin, které jsou nad to, co může obec, tak to je jasné, ale jako jinak ne. Jako jo, držet to spíš jako. Tady je důležité si uvědomit to, co je důležité pro tu samosprávu jako z hlediska těch investic, aby si tam opravdu stanovila priority. Je trošku problém s tím, že třeba když ta obec nemá stanovené priority, tak pak jako skáče z jedno na druhé. Důležité je, aby věděla vlastně, co chce, jo, a aby se o tom radila i se svými občany, jako určitě, protože jako ta potřebnost v těch místních částech nebo v těch městských částech je důležitá. Potřebujeme vědět, co ti lidi nejvíc potřebují a co nejvíc využijí. Nepotřebujeme se zaměřovat na něco, co je zbytečné z hlediska toho, že to využije třeba jenom pár beneficientů. Důležité je, aby byl nějaký akční plán nebo strategický plán rozvoje, aby si řekla ta samospráva, co chce z hlediska toho, a pak k tomu navázat ten rozpočet a dávat na ty akce, které jsou důležité pro ně. Čili tady vidím důležitost propojení, protože řada měst nemá úplně jasný strategický plán rozvoje
a nemá jako žádné akční plány na to, aby si řekl, a tohle to je důležité, a tady ten chodník, a tady ta ulice, a toto spravíme, a tady to uděláme. To není propojené, a pak je problém v tím, že někdo přijde a řekne, že chce tohle a tohle, tak se samozřejmě, ale my chceme stavět jako nějakou něco jiného, třeba nějakou sportovní halu a tak podobně, takže to potom může být problém, protože takové stavby, které jsou víceméně pro ty volnočasové aktivity, tak jsou velmi drahé i z hlediska potom následné provozní náročnosti. Financování a jaký je vzorec rozpočtu, to znamená to financování, to je taková zvláštní skupina, jo, v tom rozpočtu. Ona je trošku specifická z hlediska toho, že obsahuje jednak zůstatky na účtech z předchozího roku, to znamená, co tam zbyde v tom rozpočtu, to znamená, jako co zbyde v předchozím roce, takže to se tady zobrazuje. Potom známe splátky půjček a úvěru, tam jsou uvedeny, a nově přijaté úvěry případně. Tady je zajímavé to, že vlastně v tom financování se ty věci uvádějí obráceně, jo? To znamená, příjem je tam minusem a výdaje jsou tam plusem. To znamená, že vyplývá to právě z toho vzorce, který tam máte dole, to znamená, že celkově ten vzorec rozpočtu obecně je takový, že příjmy minus výdaje minus financování se musí rovnat nule. Takže tam je právě důležité to, aby jsme se podívali na to, že to financování je tam minusem, čili ten příjem tam musí být minusem, aby to byl plus, jakoby. To znamená, že tady trochu zasahuje matematika do toho, takže potom, jako aby se ti zastupitelé nedivili, že tam je něco minusem, když je to příjem, jako je to prostě proto. To znamená, zůstatek na účtě se uvádí většinou minusem, protože jsou to peníze, které jakoby jsme přijali z předchozího roku do toho rozpočtu, a pak je to samozřejmě opačné znamenko. A ty splátky úvěru a půjček jsou tam plusem, protože to je výdaj vlastně, a to se odečítá od těch příjmů. A ty přijaté úvěry naopak jsou zase minusem. Takže teďka, co by mělo obsahovat to schvalovací usnesení, to znamená, jako tady to jenom tak obecně, abych to vymezil, to znamená celkové příjmy, celkové výdaje, financující operace, to, co jsem před chvílí říkal, potom schválení závazných ukazatelů rozpočtu, to znamená, to je to, co jsou ty řádky toho rozpočtu, tam to vlastně musí být jasné, a potom schválení poskytnutých příspěvků, dotace, peněžitých a věcných darů, je dobré, když se to schválí tím usnesením. Ono se nám to teďka trochu zkomplikovalo tou novelou toho zákona, že tam jako přišly nějaké dotace a že se musí schvalovat nějaké veřejnoprávní smlouvy, ale pokud to tady vymezíte, tak pak už jenom schvalujete ty veřejnoprávní smlouvy a je to jednodušší. Důležitá je kompetence rady pro provádění rozpočtových opatření v rámci těch agregovaných těch jednotlivých položek toho rozpočtu samotného, protože pokud se neschválí radě žádná kompetence, tak pak vlastně musí se schvalovat vlastně každá ta operace v zastupitelstvu. Ale rada dělá to, že ona to schvaluje v rámci toho, že si schvaluje ty opatření v rámci rozpisu. To nemusí jít do zastupitelstva. A důležité je, že nám tam vstoupil do toho zákona i nové usnesení, asi to není to úplně nové, je to 3 roky staré, a že tam nějaký krizový zákon zahrnul, že tam musí být krizová rezerva, a ona totiž není napsaná, ale jaká. To znamená, že já doporučuji, aby to bylo prostě tak, že ta obec má nějaký kontokorentní úvěr nebo revolvingový a tam má prostě nějaké peníze na ty krizové situace. Tady k těm zapojování těch půjček a úvěrů, to je opravdu si důležité promyslet, jakým způsobem, jestli si budeme půjčovat nebo ne. Ono jako současné peníze jsou tak levné, že to se jako v podstatě aplikuje hodně, protože se to vyplatí z hlediska splácení těch nějakých těch úroků. Je to prostě výhoda, když si půjčíte za nějakého 0,7% úroku ročně, což ty samosprávy normálně mají, dostávají takový úrok, takže jako tomu se asi nebráníme teďka v této situaci, protože Euroribor je vlastně na nulové úrovni a pribory se pohybují někde kolem 0,3%, tříměsíční pribor, ten 14-denní je někde 0,17, takže to je úplně jako marginální částka.
Takže v současné době ty úvěry jsou dobré, ale opravdu, když si berete úvěr, tak jako si musíte uvědomit, že to prostě zatíží ty rozpočty ostatní dalších let, takže to má nějaké dopady, ale nicméně jako taky by se to mělo dělat tak, aby se ty, pokud si vezmete půjčku, tak aby to bylo nějaký, aby to mělo nějaký smysl, tam to píšu, na co by to mělo být zhruba, jsem vám to už říkal i předtím, protože pokud si vezmete půjčku a dáte na, vezmete si nějakých 100 milionů a postavíte z toho věc, na které budou participovat jenom jako nějaké skupiny obyvatel, marginální, to znamená, že to bude třeba, já nevím, 3%, takže to je prostě, není úplně dobře, podle mě. Konto korent, to říkám, že to je dobré mít to zahrnuté v tom rozpočtu. Většina obcí to má jenom proto, aby tam měla prostě rezervu pro ty krizové stavy a vyplatilo se to, třeba v severních Čechách to měli a právě to využili proto. Pokud se jedná o ten peněžní fond, tak vlastně to je ta peněženka, kdy ta situace, kdy vlastně ty peníze protékají tím rozpočtem. Provádíme kontrolu podle zákona 320, to znamená, že kontrolujeme hospodaření vlastní a kontrolujeme i zřízené a založené právnické osoby, to jsou příspěvkovky a nějaké SROčka, akciovky, pokud je ta obec má a pokud je vlastní. Takže tam jako by to mělo probíhat podle tohoto zákona. Změny rozpočtu, organizační změny, jasné, tam se jako může nastat nějaká změna. Pokud jsou nějaké právní předpisy, které ovlivní příjmy a výdaje, tak samozřejmě to musíme udělat. A potom jsou to nějaké metodické, to jsem vlastně říkal, a teďka jsou to nějaké věcné, které objektivně ovlivňují plnění příjmu a výdajů. To znamená, že třeba se prodá více majetku, tak to musíte zahrnout do toho rozpočtu. A pak se by se mělo říct, co se s těmi prostředky stane. Změny se provádí opatřeními dle časové posloupnosti. To je věc víceméně účetnická, to se týká těch odborů finančních a netýká se to vlastně samosprávců, ti jenom to schvalují, my to musíme zahrnout do toho. Co je rozpočtové opatření, to je právě tím, co jsem před chvíli říkal, tím se dělají vlastně ty změny toho rozpočtu. A můžou to být změny rozpočtu, buď to, které neovlivní ten celkový objem rozpočtu, nebo užití nových nepředvídaných příjmů k úhradě nezajištěných výdajů. To znamená, že se tam může být, že se může něco stát, které navýší ten celkový objem rozpočtu. Vázání rozpočtových výdajů, neplnili se příjmy, když se vám neplní příjmy, měli byste ten rozpočet snížit a měli byste najít taky proto i ty obě dvě strany, tak aby se to ponížilo na obou dvou stranách. Povinné uskutečňování rozpočtových změn se děje v případech, kdy jde o změny vztazy k jinému rozpočtu, to znamená, že vám vyšší rozpočet pošle nějakou dotaci, tak vy to musíte povinně zařadit do toho rozpočtu a udělat změnu, nebo změnu závazných ukazatelů, pokud se třeba něco přesouvá od někud někam, a nebo jestliže hrozí nebezpečí rozpočtového schodku, to znamená, že tam se to musí potom upravit směrem dolů. Tak doplnění rozpočtu se zahrnují příjmy a výdaje, které se uskutečnily, přičemž rozhodující datum při psání, to znamená, probíhá to po dobu toho kalendářního roku. To znamená, všechno, co se uskuteční v tom kalendářním roce, patří do toho rozpočtu a to nás zajímá. To znamená, to, co se stane, jaké příjmy přijdou a jaké výdaje z toho nastanou. Obec může poskytovat zálohy na věcná plnění smluv, které se uskuteční v příštím roce. No, nemám to moc rád, protože to jsou nějaké zálohy na něco, co se stane příští rok, čili jako tady spíš doporučuji, zákon to umožňuje, ale doporučuji spíš to nedělat, protože jako, pokud na to máme, tak to uděláme letos, pokud nemáme, tak to uděláme příští rok. Může si stanovit časovou užitelnost dotací nebo příspěvku podle účelu, to je jasné, to znamená, že můžeme stanovit těm, kteří přijímají ty dotace, kdy to bude užito a k jakému účelu. Takže účelovost se určuje jako individuálně ke vztahu k konkrétnímu úkolu, to znamená něco zajistit, něco provést, něco postavit, to je jasné. Odvětvově, to znamená, že to jsou ty jednotlivé oblasti, jak jsem vám říkal předtím, to může být životní prostředí, služby obyvatelstvu, průmysl a podnikání, nebo nějaké ty sociální věci, to znamená, toto je odvětvové třídění, to znamená, že tam by to mohlo se nějak dát,
A nebo územě podle potřeb vymezeného území, to je to, co se asi stavuje k tomu, to je participovanému rozpočtu nejvíc, že tam vlastně by se řeklo, na to a to území dáme tolik a tolik peněz, na to a to tolik a tolik, na to a to tolik a tolik, to znamená, že pak by si určovali ti obyvatelé, na co to půjde. Jako jo, nejde asi dát úplně všechno, ale jako samozřejmě je důležité, protože u nás to taky tak probíhá, že si říkají, my chceme tohle, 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 tohle a my to prostě tam jako samozřejmě se jim snažíme na to dát. Pak jsou nějaké ty strategické záměry, které asi jsou vyšší, ale jako určitě je důležité, aby se podíleli na tom obyvatelé. Vtáhnout je do toho procesu, jsme se tady bavili před chvilkou s kolegou jedním. To znamená, co je obec povinná? Respektovat účel použití, to znamená, že my musíme respektovat to, na co nám ty peníze dají z vyšších rozpočtů, v případě dotací. Tam je velký problém, je to potřeba pozorně sledovat, protože jako často nastávají nějaké vratky od vody a tak podobně. Je to prostě docela myšmaš s tím EU, protože to je tak zamotané, že prostě jedna metodika platí tehdy, pak už neplatí, pak zase platí různé dodatky, operační programy a člověk se v tom velice těžce orientuje. A i proto se stává to, že ty dotační přípisy jsou jako, pokud jde o rozhodnutí, tak mají třeba 25 a více strán, takže potom se jako z nás stávají malí právníci z ekonomů, aby jsme prostě všechno dodrželi. Potom je to, musíme respektovat účel z uzavřených smluv, podle níž se přijímají ty účelové prostředky od jiných subjektů, to znamená, nejedná se o ty rozpočtové. Návratnost, nevyužité peněžní prostředky do dalšího roku se převádí, to znamená to, co jsem vám říkal, že zůstává na tom konci roku, na tom účtu bankovním, to je ono. To tam zůstane vlastně a převede se do dalšího roku, pak se to může užít v dalším roce. Při poskytování svých rozpočtových prostředků jiným osobám můžeme stanovit návratnost nepoužitých prostředků třeba v tom daném roce, ale můžeme to i dát i do dalšího roku, to je taky možné. Kdo provádí ty rozpočtová opatření, čili tady jako spíš je to takové praktičtější, že zastupitelstvo by mělo stanovit nějak, jako jinak, jako mu je mu vyhraženo všechno v rozpočtu, ale pokud jako to, tak by mělo stanovit radě nějakou kompetenci, nějakou by asi ta rada měla mít kompetenci, protože se zastupitelstvo sejde jednu za čtvrt roku, tak je to docela komplikované ty věci, aby byly udělány v reálném čase. Takže jako něco by měli mít, ale je to vždycky na tom zastupitelstvu, jak to určí. To znamená, že kolik vymezíte radě. Potom můžou to být samozřejmě i příkazci operací, kteří dostanou nějakou kompetenci provádění, ale to je zejména v tom rozpisu, ne v tom rozpočtu samotném. To znamená, že nebudou převádět z jednoho závazného ukazatele do druhého. Můžou to být ti vedoucí odboru nebo nějací vedoucí nějakých referátů a tak podobně. Peněžní fondy, velice důležitá věc, že ta obec má peněžní fondy. Tady se jedná zejména o sociální fond, který tvoří. To znamená, že to je pro ty zaměstnance a tam má nějaké, prostě tam odvádí nějaké procento, jedno, dvě, dvě a půl, jak která obec. A tam vlastně se z toho platí nějaké náležitosti, jednak se z toho třeba přispívá na stravné, nebo se z toho platí nějaké pojištění životní, nebo něco takového. Takže to je toto a pak jsou z toho nějaké, třeba si z toho radí nějaké akce, případně třeba nějakou tu rekreační nebo lázeňskou činnost, jo, pro ty zaměstnance. To je ten sociální fond, potom je fond rozvoje bydlení, to znamená, že jako obec vytvoří fond rozvoje bydlení a dává těm obyvatelům třeba půjčky nebo nějaké vypomoci, záleží na tom, jak to stanoví. Státní fond rozvoje bydlení většinou půjčuje prostředky právě přes tento fond rozvoje bydlení té samosprávy a dává je dál těm obyvatelům. A potom je to fond obnovy majetku, který se týká spíš toho, že to je na ty věci, které nechceme uskutečnit v tomto roce, ale šetříme si spíš na něco, co uděláme třeba za 5 let a je i nějakou větší investici nebo akci. Takže to je toto. Pokud, co to tvoří ty fondy, tak je to jednak, jsou to přebytky hospodaření z minulých let, to znamená to, co přebyde nějaká část, může jít na to,
anebo příjmy běžného roku, které nejsou určené k užití v tomto roce, to znamená, že něco se, přijdou nějaké příjmy nepředvídané a dají se do některého z těch fondů, jak jsem vám říkal, a nebo se to stanoví nějakým převodem něčeho, nějaké činnosti, nebo třeba z nějakého pronájmu. Třeba do toho fondu obnovy majetku se dávají většinou odpisy majetku, nebo nějaká jejich část, nebo i třeba příjmy z pronájmu nebytových prostor a tak podobně. Provizorium, u obcí nic nezdravého, jo, stát problém, ale u obcí nic nezdravého, naopak považuji provizorium za jako dobrou formu toho řešení, než se schválí rozpočet, protože pokud se rozpočet schvaluje už během toho roku, na který je určen, tak považuji provizorium za dobré, protože pak ten rozpočet je reálnější, pravdivější a zahrnou se všechny zůstatky na těch běžných účtech. A můžu vám říci, že velmi často to můžou být částky, které jsou třeba 10% celého rozpočtu a tak podobně, takže nic nezdravého to není, jenom se musí stanovit určitá pravidla, jak se bude hospodařit v době, kdy není schválený rozpočet. A to je právě ono, že když se neschválí do toho 1.1. toho rozpočtového roku, tak se stanoví nějaká poměrná část z výdajů, která se užije v té době podle předchozího roku, anebo se to může omezit i jenom na provozní výdaje a stanoví se to procentem z provozních výdajů, protože když schvalujete rozpočet na konci ledna, tak není předpoklad, že by se probíhaly nějaké investice, je to velice výjimečně pouze. Potom se stanou ty příjmy a výdaje rozpočtem toho, samozřejmě toho celého toho nového rozpočtu. Správní delikty, takže na to je potřeba si dát pozor, to znamená, že co se stane, když něco nespracujeme, neuděláme nebo nezotovíme, takže jednak je to nespracujeme rozpočtový výhled nebo nezveřejníme program o poskytování dotací, to je tam teďka nově od toho února, nebo půjčkách nějakých, nezveřejníme veřejnoprávní smlouvu, samozřejmě problém, je to správní delikt, nehospodaříme podle pravidel rozpočtového provizoria v době, kdy existuje to provizorium, neprovedeme změny schváleného rozpočtu rozpočtovými opatřeními podle časové posloupnosti, ještě jsem zapomněl na ten rozpočtový výhled, to je samozřejmě taky delikt, nespracuje se rozpočet třídění dle rozpočtové skladby, neprovede se rozpis, nevykonává kontrolu svého hospodaření, nezajistí přezkoumání svého hospodaření za uplynulý rok, zpracuje a schválí rozpočet bez uvedení prostředků na programy financované z EU, to je právě to, co jsem říkal, že tam musí být, a nezveřejní návrh rozpočtu stanoveným způsobem nebo z závěrečného účtu. To je velký problém, že to za toto může být vystavená té samosprávě pokuta až 1 000 000 korun a dělá to krajský úřad obvykle u těch obcí. Trochu jinak je to v Praze, ale tady to je jako pro ty obce, takže tady je to takto. Co to je ta rozpočtová skladba, ve které, o tom jsme se bavili, tady se nám to už prolínalo tím, takže nebudu to nějak říkat. Pro nás jsou důležité hlavně ty dvě položky, to znamená druhové a odvětvové třídění. Tam je to prostě důležité. To druhové třídění je spíše, se blíží účetnictví, to znamená, tam jsou nějaké třídy seskupení, podseskupení položek a položky. A odvětvové, to jsou ty skupiny, to jsem vám právě říkal, ty jednotlivé skupiny, pak jsou oddíly, pododíly a až jednotlivé paragrafy. Třeba může to být tak, že když se podíváte na místní správu a vůbec jako celek, tak je třeba 61-71 je ten paragraf, oddíl paragraf je právě úřad samotný. Nebo třeba, když vezmu jako kanalizace, je 23-21 v tom, ale jako jinak je to 23, je vlastně na nakládání s vodou a vodní hospodářství. Takže takhle je to tříděné, takže abyste měli zhruba přehled, takže vy byste měli vyžadovat, aby to bylo uděláno do těch paragrafů, pokud chcete mít ten rozpočet nějaký přehlednější a více chce v tom vyznat. Co je dobré pro rozpočtové hospodaření obce? Znalost finanční kondice, velice důležitá věc, to znamená, když si děláte nějaký
když si děláte nějaký přehled o tom, tak potřebujete vědět, v jaké kondici ta obec je z hlediska financí. To znamená, že musíte znát zejména to provozní saldo, to znamená běžné příjmy minus běžné výdaje. No a potom vlastně to zajímá zejména i banky, třeba když vám poskytují úvěr, tak se zajímají o to, jaké je provozní saldo té obce, protože potom mají orientaci, jak hospodaří. To je velice důležitý ukazatel, který dříve byl i v nějakých monitorovacích ukazatelích ministerstva financí, tentokrát už není, ale je to prostě důležité. Potom jsou to závazky, dluhy, potom jak se pohlíží na ty samotné dluhy, to znamená, nesmíme podcenit riziko předlužení. Bezpečný dluh, tady uvádím, že je pětkrát běžně dosahované provozní saldo, to znamená, že to je bezpečný dluh té samosprávy. To znamená, že když si odečtete od běžných příjmů běžné výdaje a vyjde vám třeba 20 milionů, tak to vynásobíte 5 a to je vlastně ta výše toho zadlužení, toho kumulovaného dluhu, který může ta samospráva mít. To je bezpečné zadlužení. Za dluh se považuje taky dodavatelský úvěr, je potřeba to k tomu přičíst, to znamená, že dneska už se to moc nevyskytuje, ale dříve to tak bylo. Tak a kontrola hospodaření, tak jednak je to pravidelné předkládání údajů o hospodaření obce do zastupitelstva města, nebo takzvaný klikací rozpočet. Dneska už je těch klikacích rozpočtů celá řada a dají se najít jednak na stránkách těch jednotlivých měst a obcí, ale dají se najít i na různých odkazech ministerstva financí, protože ta státní správa sleduje vlastně tu obec samotnou. A když vám potom ukážu, jak vlastně se na to pohlíží, to tam mám nějaké odkazy na konci, tak vám ukážu vlastně, jak vidí tu jednotlivou obec. Když tam dám třeba Brno, tak oni vidí přesně, jak na tom je to město. Mají to zhruba se 3měsíčním zpožděním. Ty obce mají to hospodaření podle toho klikacího rozpočtu okamžitě de facto. To znamená, když je ten klikací rozpočet uvedený a je tam, takže je vidět přesně, na co se vynaložily prostředky a může se jít až na fakturu, pokud to mají v takovémto členění. Doporučuji, aby to bylo, protože potom se samozřejmě není možné ohražovat tím, že jsme neznali, jaká je ta situace toho města. Zastupitelé vlastně, to vlastně většinou už v těch obcích požadují, protože to vede k transparentnosti toho celého toho rozpočtového procesu. Potom to může být nastavení sledování podle manažerského účetnictví takzvané. Jsou určité metody, jak nastavit manažerské účetnictví, to znamená, že se to dá nějakým způsobem zahrnout do toho rozpočtu a pak můžeme mít jasný přehled o tom, jak ta obec na tom je. Kontrola hospodaření zřízených organizací předkládaná na Radě města, založených organizací rovněž, takže to je důležité, aby jsme věděli, jak na tom ty jako podniky, které máme, jsou. Tady je nějaký jednoduchý materiál, který vlastně si dělám jako tak proto, abych věděl, jak hospodaří. Tady přecházím trochu do účetnictví jako těch podnikatelů a dělám si nějaký přehled o tom, jak vlastně jako toto je konkrétně SROčko, ono by se to dalo udělat i podobně u akciovky. A tady to mám jako rozdělené na jednotlivé střediska. A pak mám celý jejich vlastně průběh toho hospodaření a k tomu si přičítám i předpokládané odpisy. Toto jsou nějaké městské lesy a zeleň. Tady vlastně vidím vlastně, jako si sleduju vlastně ty tržby, služby, pak tam mám nějakou přidanou hodnotu vlastně a vidím vlastně, jak na tom ta je. Ale vidím i ty jednotlivé střediska, čili jako když toto se předloží, jako k tomu do té rady, tak ta rada má úplně jasný přehled o tom, jak vlastně ta společnost hospodaří, jak na tom vůbec je, a pak můžu porovnávat, pokud ona dělá ještě před začátkem toho roku nějaký plán toho hospodaření, tak si můžu srovnat, jestli ten plán je reálně naplňován nebo není. Čili vlastně já si z jejich účetnictví vlastně vytahám to, co tam mají, a udělám si nějaký svůj přehled o tom, jak na tom jsou, a pak studuju vlastně, pak chci po nich jednotlivé účty, abych věděl, kde se ty účty liší a kde se odchylují, protože ten plán chci až do úrovně jednotlivých účtů, abych měl přehled, jak na tom ta společnost je. Pokud je ten plán udělaný reálně, tak a pokud se neodchyluje, tak se nic neděje. Pokud se odchyluje, tak se ptám jednatele společnosti, co ho k tomu vedlo a proč to je takto.
je lepší tedy, když ten jednatel té společnosti, nějakého SROčka, nebo pokud je to akciovka, tak nějaký ředitel před mi dá k tomu nějaký komentář, jak ekonomicky, tak technicky, protože ty příčiny můžou být jak ekonomického, tak technického charakteru, a mám přesný přehled o tom, co se děje. Já jako, když jsem si sledoval ty střediska, tak já jsem to dělal měsíčně a dělám to měsíčně a mám vlastně přehled o tom, co se s tou společností děje a jestli je zdravá. Pokud není zdravá, tak se musí něco dít, buď to se to musí dít něco s tím jednatelem, nebo se musí něco změnit a najít nějaké průsečíky. Považuji nějaké jako jednoduchší sledování těch společností, protože záleží na tom, jak jsou velké, třeba v Praze to bude jinak, tam budou samozřejmě jako potřeba, tam je nějaká pražská energetika a tak podobně, takže tam je to trochu větší problém, ale tady jako u těch menších měst nebo i u těch větších měst, ale s menšími jakoby organizacemi, tak stačí úplně takové sledování podle mě nějakého souhrnného výpisu z účetnictví a z jejich výkazu zisku a ztráty. Tam se vlastně dá vyčíst úplně všechno. A pak se ho ptám, co se mu to... Dívám se mu taky do rozvahy a dívám se mu třeba na nedokončenou výrobu a tak podobně, aby mi tam jako nějakým způsobem něco ne to, ale to už jsou spíš ekonomické věci, proto to, na to je ten ekonom většinou na té obci, aby řekl, co je a co není tam jako správně uděláno. Čili jako musí to nějakým způsobem vyhodnotit pro tu radu, tak aby to ta rada přečetla, protože v té radě můžou být i lidé, kteří nejsou úplně ekonomicky jakoby na tom úplně dobře a potřebují to vysvětlit tak selským rozumem, takže to jako se samozřejmě musí vysvětlit právě tím vedoucím, tam musí být ten člověk na svém místě takový, který tomu skutečně rozumí. Takže to je toto. Tady jsem vám ukázal, tady máme ještě tohoto ještě větší, protože toto je samozřejmě větší firma, tak tady je těch údajů mnohem víc a má těch středisek mnohem více. To znamená, že to mám zase po jednotlivých střediskách, pak mám samozřejmě shrnutí vlastně a potom mám vyhodnocení, jak na tom jsou, a protože to je vlastně akvapark, tak to je jasné, že tam je to záporné, ale jako jestli to sleduje, teda ten jejich navrhovaný nebo plánovaný výsledek hospodaření z hlediska toho, jak to má být. Jo? A potom vlastně se předloží, toto je prostě po jednotlivých účtech, až do úrovně těch účtů, takže sleduju plán a skutečnost, tady to není moc vidět, ale já vám to jenom ukazuju, jenom abyste věděli, jak to zhruba vypadá. No a potom předložím takový jednoduchý materiál vlastně do rady, kde vlastně tady vlastně píšu, jako nazývám to výkazy a z toho vyhodnocuji, co je. A jednou čtvrtletně chci po nich nějaký manažerský report o všech těch věcech, které se v těch společnostech udály, tak abych měl přehled o tom, jak to vypadá, a to předložím radě s nějakým vyhodnocením a rada města většinou podá tu zprávu nebo si to přeloží a ptá se toho jednotele na dotazy, která ji navrhnu. Takže toto je jako to, je to sledování těch založených společností, protože může se stát, že ta situace těch společností se stane neudržitelnou a může vstoupit i do insolvence. Takže tady je důležité toto sledovat a obdobně se to musí dít samozřejmě i u těch, tady je to vlastně u té druhé společnosti, jde to dělat jenom u těch 100% vlastněných, jo? Tam u těch, samozřejmě to jde i dělat u těch, kde máme nějaký podíl vlastnický, ale je to mnohem složitější. Tam bychom měli požadovat, aby nám to předkládal taky ten jednatel, ale je prostě, nemáme až takový přístup ke všem těm věcem, takže nemáme úplně jasno v tom, ale jako z hlediska toho, že tam máme svůj podíl, teďka je důležité i v jaké výši, jestli je to podstatný vliv nebo rozhodný vliv, jako, ale je to důležité, aby se to nějak nastavilo taky u těch mechanismů. Tady toto jsou příspěvkové organizace, ty se musí sledovat obdobně. Rozdíl u těch příspěvkových organizací je v tom, že oni nejsou zřízené za účelem podnikání, to znamená, že mají to trochu jinak a mají jinak samotné ty výkazy, protože oni tam mají fondové hospodaření takzvané. Čili když se bavíte o zlepšeném hospodářském výsledku, tak to není čistý zisk, ale je to prostě nastavení toho, že oni mají prostě rozdělení toho zlepšeného hospodářského výsledku do jednotlivých fondů
A tam není problém ani tak s tou daní z příjmu právnických osob, protože oni většinou na to nedosáhnou vůbec, protože ten příspěvek od toho zřizovatele, který jde do té příspěvkové organizace, se nezapočítává jako z hlediska daňové povinnosti, ale musí se potom ten zlepšený hospodářský výsledek převést do rezervního fondu a potom se musí ve třech letech s ním naložit nějak a tak, aby se to dalo prokázat tomu finančnímu úřadu. Čili tady tam ten problém není, ale je tam problém v tom, že může se stát, že se dostane do toho, že ten není zlepšený hospodářský výsledek, ale je jakoby zhoršený, čímž je vlastně, může nastat problém, ale to sledování u těch příspěvkových organizací musí být taky tak nastaveno, abyste věděli minimálně ve čtvrtletní periodě, jak hospodaří. Tady jsou vlastně to sledování těch hospodářských organizací, tady vidíte vlastně, že tam jsou jako jednak jsou tam vlastně jako stavy těch fondů, pak máte jakým způsobem dotace města a pak samozřejmě ty hospodářské výsledky, jak se na tom podílí stát. To znamená, ten výsledek hospodaření není úplně stejný, jak u těch podnikatelů, městských podnikatelů, myslím. Tak a teďka nám vstoupila v platnost začátkem února nějaká novela, která nám změnila zákon o těch rozpočtových pravidlech, jenom velice krátce, nevím, jak jsme na tom s časem, nemám hodinky u sebe. Jo, tak to už nebude ani takovou dobu, takže jsem na konci. Takže tady máte vlastně vidět, jako ta novela vlastně ovlivnila zejména ty vztahy mezi poskytovatelem a příjemcem těch dotací. Tam nastalo to, že vlastně 20. února vstoupila v platnost novela, kdy vlastně se schvalují v zastupitelstvu takzvané veřejnoprávní smlouvy na dotaci. To tak dříve nebylo, to je úplná novinka, jo, i když ministerstvo financí tvrdilo, že to děláme od roku 2014 původně, pak jsem jim vyvrátil ten jejich názor, protože to bylo špatně. A zavedly se takzvané veřejnoprávní smlouvy a těma veřejnoprávními smlouvami se poskytují dotace všem těm subjektům, které jsou mimo strukturu obce. To znamená, že v té novele je uvedeno, jak má ta veřejnoprávní smlouva vypadat a co má všechno obsahovat a mimo to je tam taky uvedeno, jak má vypadat třeba žádost. No a tím pádem, když tam napsal, jak má vypadat žádost, a když to dělá Franta, který má jako základní vzdělání, tak má velké potíže s tím vůbec tu žádost vyplnit. Čili jako musí ty obce se na tom podílet a musí to pomáhat, pokud chcou do těch oblastí jednotlivých dávat. A vím, že třeba jsem měl, jako v oblasti životního prostředí, jsem měl problém s ochráncema, že prostě nebyli schopni tu žádost sepsat, tak jsem jim sepisoval sám. Protože tam jsou takové náležitosti, tam je asi 12 bodů, které tam musí být dodržené z hlediska toho v té žádosti a oni to prostě musí vyplnit všechno, musí tam všechno vepsat. A je to docela velký problém pro ně. Takže to je první věc, která tam nastala, že to bylo jako změna toho postavení žádosti a nastavení vůbec poskytování těch dotací, za jakých podmínek a jakým způsobem se to poskytuje a potom, pokud jsou to velké města a velké obce, tak se samozřejmě stanovilo, že to bude na základě nějakého programu. U těch malých obcí jsem doporučoval, aby to bylo vždycky tak, aby to poskytovali na základě žádosti bez nějakých jako hlubokých programových dokumentů, protože ten programový dokument je něco tak strašně příšerného a složitého, že to není pro ty malé obce reálné. Ale ty větší obce dokážou ten programový dokument sestavit a pokud ho mají, tak podle toho poskytují ty dotace a poskytuje do jednotlivých oblastí. Čili v letošním roce museli vlastně ty obce upravovat ty svoje programy na poskytování různých příspěvků a půjček bezúročných tak, aby to v podstatě bylo v té provazbě na ten zákon a museli to upravit i ten programový dokument tak, aby to sedělo na sebe. Čili vlastně docela se to zkomplikovalo s tím, protože samozřejmě nastaly povinnosti vzhledem k tomu
A pokud ten programový dokument máte a nemáte ho zveřejněný podle podmínek toho zákona, tak je samozřejmě problém, je to rozpočtový delikt a tak podobně a musíte toto dodržet. Pokud se jedná o samotné realizaci poskytování těch dotací, tak každá veřejnoprávní smlouva, která je nad 50 tisíc korun, musí být zveřejněná po dobu 3 let na elektronických stránkách města té samosprávy. Čili 3 roky musí ta smlouva viset elektronicky na úředních deskách. Jo? Tak třeba jako v těch menších obcích těch smluv jako nad 50 tisíc je třeba 10 za rok, ale u těch větších měst jako to můžou být stovky smluv a ty pak zahltili tu úřední desku, tak jsme řešili vůbec, jakým způsobem jako strukturovat tu úřední desku tak, aby jsme neměli zahlcené nějaké důležité dokumenty, které tam jsou třeba z hlediska územního plánu a to, co se zveřejňuje tam a prostě muselo se to nastavit, takže jako to se musí dodržovat. A pokud se jedná o vůbec nastavení toho programového dokumentu, ještě když se k tomu vrátím, tak je dobré, když ta obec má nastavené, jaké objemy těch prostředků bude dávat do těch jednotlivých oblastí. Protože ty základní oblasti jsou jasné, že to je sport, kultura, sociál, životní prostředí a nějaká prevence kriminality. To jsou asi základní oblasti, které mají všichni stejné a které se nějakým způsobem nemění. Takže to se musí do toho zahrnout a muselo se to vytvořit a podle toho se to poskytuje. Jo, ale není jasně napsáno, kdo programový dokument schvaluje, ale předpokládám, že to bude zastupitelstvo vzhledem k tomu, že nad 50 tisíc to schvaluje ty veřejnoprávní smlouvy. Upravil jsem tedy, jako někdy dávám tu dotaci mimo ten programový dokument, protože tam jsou 3 možnosti. Buď to poskytujete dotaci na základě programového dokumentu, nebo na základě žádosti toho subjektu, a nebo v rámci nějakého jiného právního předpisu, třeba školského zákona, nebo zákona o sociálních službách, který vlastně vymezí to, jak mají být nastavené dotační tituly. Čili to je jako k tomu, abyste věděli, že tam prostě je nějaká změna a že to vás prostě tím můžou zatěžovat na těch samosprávách, že vám můžou předkládat nějaké veřejnoprávní smlouvy a že jich můžou být třeba desítky. To je proto, protože nám vstoupila v platnost tato novela. Ona byla velice neohrabaně podle mě jako zpracována, protože tam nebylo úplně jasné, jak to vlastně od kdy co platí. Ale to je vedlejší, to už je pryč. Od 1.7. se musí všechny tyto smlouvy zveřejňovat. Změnila ještě zákon o obcích, o krajích a o hlavním městě Praze, že vymezila schvalování těch veřejných právních smluv zastupitelstvu nad 50 tisíc korun. V Praze je to jinak, ale jinak platí obecně u obcí, je to nad 50 tisíc a u krajů taky nad 50 tisíc. Tam je zase problém u těch krajů s tím, že vlastně to schvalujou, jako oni mají do 200 tisíc jako rada kompetenci a tady musí vlastně každou veřejnoprávní smlouvu nad 50 tisíc schválit zastupitelstvo kraje. Tady jsem vám dal nějaké odkazy, které by vás mohly zajímat. Můžu do toho zkusit najít, tady je to propojené na internet, tady? Ne, se ptám. Co z toho potřebujete? Chtěl jsem zkusit tam ten druhou odrážku, jestli mi to šlo. Tady, když vypíšeme do toho nějakou obec, třeba nevím, zkusím napsat Brno, a když dáme vyhledat, tak nám to najde vlastně údaje veškeré, které jsou na té státní pokladně o tom městě Brno a je tam většinou nahoře, tady ještě nahoře, změňte tam, jako tam je datum, že to tam vlastně dávají, je to tam 30.6., to znamená, teďka by to tam mělo být 30.9. dáno, a když tam dáme Brno, tak se vlastně vám otevře vlastně všechny údaje, které jsou důležité o tom Brně. Takže ten klikací rozpočet je v určité podobě i na těch stránkách, a když jdete dolů,
tak tam vlastně vidíte vlastně jakoby údaje ekonomické, které vlastně k té samosprávě jsou a jde, lze to nalézt ke každému městu, jo. Nejde to na městské části, jo, Praze, ale je to prostě takhle. A tady úplně dole, když se podíváte, tak tady máte ještě, tam jak máte ty atributy organizace, příspěvkové organizace, tak máte všechny příspěvkové organizace, které ta, vlastně to město má. A potom máte vlastně samoučetní závěrku obce, tam máte rozvahu, výkaz zisku ztráty, přehled o peněžních tocích, vlastně to, co je v účetní závěrce, všechno. A pak máte rozklikávací rozpočet a tam je vlastně celý ten rozpočet uvedený. Takže když do toho najdete, tak vám se to otevře všechno. A tady vlastně jsou všechny rozklikávací rozpočty pro všechny obce a jsou aktuální do, jako většinou je to také tam 3měsíční zpoždění, než to ministerstvo financí to tam dá. Potom se samozřejmě dá ještě dostat, ještě se vrátit zpátky, se dá ještě dostat do, třeba do toho, když vás zajímají, jaké jsou, jaký je třeba na té, jaký je průběh toho inkasa, těch daní, to, co vlastně využívají novináři velmi často, protože oni vědí vlastně to, co se děje. Takže oni vědí první, jako, protože oni vycházejí tady z toho a ví, jak se plní státní rozpočet. Zajímavé je, že tam není teďka jako aktuální datum. Jo? Dneska máme 14.11. a není tam, většinou tam do 3 dnů vždycky jsou zveřejněné příjmy všech těch daní důležitých, které, na kterých se obec podílí. Takže vlastně vy si můžete udělat trend, protože tam jsou i ty roky jako zpětně, takže tady je třeba rok 2015, tady máte vlastně DPHčko, daň z příjmu právnických osob, závislou činnost a všechny ty údaje. A pokud chcete mít srovnání, jak se to vyvíjí, protože to sledují opravdu novináři, tak tady vlastně máte rok 2014 v těch samých, jakoby, v těch samých komoditách příjmových, a rok 2013, a je to tam asi až po rok 2010, tuším. Takže tady se můžete vlastně zjistit všechno to, co je důležité. No ještě dál je to. Takže po rok 2009. Takže tam máte všechny vlastně údaje o tom, jak se plnil státní rozpočet z hlediska těch sdílených daní. To se týká těch obcí. Což je důležité, jako třeba dobrá informace pro zastupitele, aby měli přehled, protože novináři jako z toho těží, a pak nás poučují o tom, jak se vyvíjí státní rozpočet a tady z toho je vidět, že oni vycházejí. Potom tady ještě je ten, ještě tady mám jako ten příspěvek na výkon státní správy, který dostává vlastně každá obec, tak tam se vlastně dostanete do toho, co tam zveřejnilo ministerstvo vnitra. Na to jsme tlačili spolu s kolegou, aby se tam objevilo. Takže toto je, to je ta třetí odrážka. Čili já vám tu prezentaci nechám, abyste se mohli podívat vlastně, jak se dá v tom orientovat. No a to je všechno. Víc nic nemám, jestli máte nějaké dotazy, tak odpovím. Máme tam dotaz? No, to je právě to byl předmět, to je předmět sporu. Teďka vzniká nový zákon o rozpočtové odpovědnosti, kde by to mělo být takhle nastaveno. Ale pokud dochází ke změnám rozpočtu, tak se má za to, že to není nový rozpočet, že ten rozpočet se pouze upravuje. V současné době to tak není, jako jo, to znamená, že to nemusí viset těch 15 dnů a že se to normálně předkládá v té lhůtě, kterou má stanoveno to zastupitelstvo, to znamená, má nějakou procesní dobu, od kdy se dostávají ty podklady k těm zastupitelům a je to těch zhruba 7 dní před projednáváním v tom zastupitelstvu. Čili nemá se za to, že je to nový rozpočet, jo, ale teďka je zákon rozpočtové odpovědnosti, který je tuším ve druhém čtení nebo ve třetím, ve druhém, tuším teďka, a tam by to, tam se to právě mělo zohlednit, jo, vůbec jako ten zákon ještě, že budu mluvit o tom zákonu rozpočtové odpovědnosti, je s tím docela problém, protože na jedné straně ty obce, tam se tvrdí, že by neměly mít zadlužení více jak 60% vlastně těch svých
příjmu. A tam je vlastně, by měl být dneska, když se na to tak podívám, tak u těch velkých obcí to nebude problém, ale u těch malých to může být problém, protože když má obec nařízeno, třeba od Ministerstva životního prostředí, že má si vzít úvěr na kanalizaci, aby ho provedlo z hlediska toho, že nedodržuje podmínky Evropské unie, tak se může dostat z druhé strany do určitých problémů tím, že vlastně to nebude úplně reálné. Ale v tom zákoně o rozpočtové odpovědnosti to skutečně je, tam je napsáno, že by to mělo se schvalovat jako nový rozpočet. Čili je ta úvaha tady je, ale nevím, jestli to projde nebo ne.